Ahojky všem, opět vás zdravím a vítám u dalšího cvičebního videjka, ve kterým si tak trošku protáhneme, ale zároveň i posílíme celou vlastně horní jakoby polovinu těla, respektive od žebírek pěkně nahoru. Bude se mi jednat o to, aby jsme si srovnali hezky krční páteř a protáhli nějaký svalíky na hrudníku, který určitě ocení nejenom maminky na mateřský, pořád z toho tahání tašek a prcků a ohýbání se dolů, tak máme všecko tohleto zkrácený, jo, tohleto táhne kolikrát a máte problém se narovnat, tak já vám ukážu úplně tři jednoduché cviky, kterýma se to dá srovnat, v podstatě taková ta disbalance. Bylo by moc prýma, kdybyste měli u sebe nějaký zrcadlo, abyste se třeba i viděli, ale není to samozřejmě nutný, protože já věřím, že to ucítíte, jo? I to, co máte cítit. První cvik je úplně jednoduchý. Sedneme si, ať už sedíte na židli, nebo takhle v tureckém sedu, nebo i ve stoje se to dá samozřejmě cvičit. A zasoustředíme se na to, aby jsme stahli ramínka dolů co nejvíc. Jo? Ruce si dáme klidně takhle na kolena, aby se nám to cvičilo třeba i trošku líp. A snažíme se vyprsit hrudník, takže jakoby nahoru vytáhnout se z těch jakoby žeber i z toho pasu směrem ke stropu, ale zároveň tlačíme ramena dolů, to už může být první problém pro někoho. Takže takový protipohyb. Hrudníkem jdu nahoru, ale ne přehnaně dopředu. Jo? Jenom nahoru, ramena dolů, vtahuju bříško a teďka půjde jenom úplně jednoduchý pohyb a to, já tomu říkám šuplík, kdy vlastně vystrčíme bradu dopředu, co nejvíc zvládnem a zase ji zastrčíme dozadu, uděláme si takovou dvojitou, třeba i trojitou bradičku, jo? A zase dopředu a dozadu. Tady v tom by bylo právě fajn, kdybyste aspoň jedním očkem mohli šilhat po sobě do zrcadla. Neotáčejte hlavu samozřejmě, jo? To by byla hloupost. To by vám za tím krkem mohlo něco seknout, takže jenom dopředu a jedním očkem šilhám, pokud koukáte. A zpátky. Důležitý je, aby jsme nezakláněli hlavu. Jo, nedělali to jako takhle dozadu, to ne. Tu bradu, jak kdybyste chtěli si nacpat tadyhle do toho žlápku na krku. Jo? A zase dopředu, klidně si pomozte rukou, jo? Chyťte si bradičku a zastrčím ji dozadu. A zase dopředu a dozadu. Pořád hlídám bříško zpevněný, hrudník nahoru, ramínka dolů. Takže tohle je úplně jednoduchý cvik na to, aby se nám tady vzadu nedělal takový ten hrb, jo, výborný, pak se to dobře zatučňuje a je tam takový, jako, takový další záda vám rostou, jo, další krk, takže opatrně s tím a dokud je čas, tak s tím něco dělejme, hezky vás to srovná. Takže dopředu a dozadu, takovýhle jednoduchý pohyb, dopředu, dozadu, hrudník nahoru, bříško držím, ramena dolů, hop, hop. Budeme to dělat pomaličku a za chvíli si to zacvičíme na čas, jo? A teď ukážu jenom druhý cvik. Taky úplně jednoduchý. Ležíme na zádech. Zase je to vlastně na takový srovnání lopatek, srovnání hrudníku, protažení a aktivace vlastně svalů kolem lopatek, jo? Takže super tadyhle ty tři cviky cvičit takhle dohromady, jak vám to ukazuju. Lokty máme v úrovni ramen. Prsty jdou ke stropu, takový svícen vytvořím, lehce podsadím pánev, jenom pohybem, že zatlačím třeba nožkama do podložky nebo do země. A já s výdechem zatlačím loktama co nejvíc do země, aby se mi lehce, jenom lehounce přizvedl hrudník. A zase povolím. A výdech zatlačím loktama a zase povolím. Důležitý u tohohle cviku je, aby nám ten pohyb nedělal ten hrudník, jakože se tam chcete sami dostat, ale abyste počkali až na ten impuls od těch loktů. Jo? Takže ty lokty mi tlačí a tlačí mi tak moc, že se mi ten hrudníček chce lehce přizvednout. Jo? Nemusím ho vůbec odlepovat od země. Jo? Pozor na to. Takže to je cvik číslo 2. A cvik číslo 3, ten už bude trošičku náročnější a spíš je potřeba, abyste cítili, jo? Abyste vnímali, co se děje. Zase ležíme na zádech, máme pokrčené nožky, vtáhnu bříško, podsadíme pánev, takže pod bedrama není žádná mezera, jo? Takže zatlačíme lehce záda do země. Ruce si natáhneme do dálky, se trošku šoupnu, tak, aby byly zase v
úrovni ramen. Jo? Ta ruka by byla v úrovni ramen, tou druhou nemůžu, ale to nevadí, my jsme se nevešli do záběru. Tak a teďka dlaň jde do země, vtáhnu bříško, podsadím tu pánev, brada, šuplíček, pozor na to, protože tím, že mi chcete podsadit tu pánev, tak ta hlava automaticky vyjíždí nahoru, to je v pořádku, jo? A my to teďka ale chceme trošku popřít, takže uděláme bradičku, klidně si pomůžte tou rukou, jo? To bude líp, se to ucítí. Tak, a pokud vás už teď brní ruka, třeba až od ramene to může střílet až do prstů u ruky, tak si to jenom hezky prodýchávejte a zkuste zhluboka dýchat. A pořád si myslíte na ten šuplíček a na bedra přitisknutý v podložce a zkoušíte dýchat do celého těla. A pokud necítíte nic, zdá se vám to málo, tak tady si dejte ruku na, takhle na žebra, na hrudník a lehce si zatlačte dolů, jako byste chtěli stáhnout ten hrudník dolů k tomu bříšku. Pořád držím bříško, stahuju hrudník a pozor na bradičku, už mi zase vyjíždí, jo? Takže si stáhneme bradičku. A tyhle ty tři pohyby chcete zkombinovat dohromady. Vtažený bříško, bedra v zemi, hrudník jde lehce dolů, jo? Pořád to jakoby stlačuju směrem dolů a do země. A bradička, šuplíček. A to by bylo, abyste celý ten hrudník necítili. Můžete cítit i jakoby prsní svalíky, krk třeba. A jde jenom o toto lehce prodýchat. Jo, takže to jsem vám vysvětlila, co se bude dít. Mám tady nastaveno 20 vteřinek na cvičení. Takže 20 vteřin vždycky dáme ten jeden cvik a dáme si tři kola za sebou. Jo, tak pojďme na to. Tak už mi to běží, sedíme. Ramena do zádu, vtáhnu šuplíček, povolím. Vtáhnu šuplík, povolím. Výdech do zádu, nádech dolů. Ramena tlačíme dolů do zádu, hrudník nahoru, jo? A výdech do zádu, nádech dopředu. Klidně si pomůžu rukou, povolím. Ještě jednou, povolím. Super. Druhý cvik, jdu na záda. Připravíme si lokty, do země zapíchnu. Lopatky si tam pěkně srovnáme, poštilujeme a jedeme další cvik 20 vteřinek. Výdech zatlačím do země, nádech povolím. Výdech zatlačím, nádech povolím. Výdech, lehce se mi přizvednou lopatky, nádech povolím. Výdech zatlačím, nádech povolím. Ještě jednou a povolíme. Super. Tak a třetí cvik. Natáhnu tlapky a vtahuju bříško, stlačuju hrudník a šuplíček, jo? A zkoušíme to celých těch 20 vteřin prodýchat, jo? Takže pojďme na to. Vtahuju bříško, stahuju žebírka dolů, vtahuju bradičku a dýchám. Hluboký nádech a hluboký výdech, ještě víc stáhnu ten hrudník dolů. Nádech natáhnu jak do stran, tak nahoru a zase povolím. Super. Tak, dáme druhý kolo. Tak, posadíme, já půjdu bokem. Tak. Šup. A jedem šuplíček. Vtáhnu bradičku, povolím. Vtáhnu bradičku, povolím. Výdech zatáhnu bradičku do krku a nádech povolím. Výdech stáhnu, nádech povolím. Doufám, že už to umíte, že to zvládáte. Pořád držím bříško, ramena tlačím dolů a držím bříško. Tak, znovu. Tak, položíme na záda, srovnáme si lokty pěkně do země a pojďme na to. Výdech zatlačíme, nádech povolíme. Výdech zatlačím, pořád nenechávám utíkat tu hlavu do nějakého záklonu, jo? Mám ji krásně srovnanou. Výdech zatlačím, nádech povolím, výdech a nádech. Super. A poslední cvik. Natáhneme obě ruce. Já se trošku šoupnu. Tak, dlaní hezky na zem. A vtáhnu bříško, stahuju žebírka, bradičku zatlačím do krku a jenom dýcháme. Tak, pojďme. Takže vtahuju bradičku, zpevňuju bříško, vtlačuju bedra do země a žebírka dolů a dýchám. Nádech dopředu i do bříška, do strán, dozad. Jo? Opravdu to prodýchněte,
kam zvládnete. Ještě jednou. Super. Pauzička. A poslední kolečko dáme. Takže rovně posadíme krásně. Zase všecko zpevněný, vtažený. A jedem. Braníčko. Povolím. Super. Pokud to děláte dobře, měli byste cítit jak svaly kolem krku, tak třeba i mezi lopatkama. Jo? Vidíte, jak se s tím poperete. Tak, druhý cvik. Zatlačím, povolím. Výdech, nádech. Držíme bradičku srovnanou. Paráda. Tak, poslední cvik. Natáhneme tlapky, obě dvě. Já aspoň mezi tím ukazuju druhou rukou, co se děje. Vtahuju bříško, stahuju žebírka dolů, bradička a dýchám. A s tím výdechem stáhneme ty žebírka úplně dolů. Nádech povolím. Výdech stahuju, ramena tlačíme dolů, prsty jsou směrem k zemi. Výborně. Takže to byla jenom taková lehká ukázka toho, jak třeba si to můžete zacvičit doma, ale klidně si můžete cvičit minutu jeden cvik, minutu druhej, prostě důležitý je, že si na to vůbec vzpomenete, jo? Že máte možnost si to zacvičit doma. Tak ještě jenom protáhneme hrbíček. Tak a jinak třeba podle svýho ještě co cítíte a uvidíme se u dalšího videjka. Děkuju. Ahoj.